Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je pan podplukovník Ivan Kratochvíl, velitel československých vojáků v záloze. Ivane, já tě tady zase jednou vítám. Děkuji, dobrý večer tobě i posluchačům. Za mír, Vladimíre, za mír. Za mír. Ty jsi byl několikrát na Ukrajině. V poslední době se v podstatě o Ukrajině přestalo hovořit na těch médiích hlavních a je to špatné, protože tam se dějí furt velice významné a tragické věci, hlavně pro obyvatele toho Donbasu. Ivane, jak se díváš na to, že ukrajinská armáda v rozporu s Minskem 2 začala ostřelovat těžkým dělostřelectvem opět Gorlovku a další objekty na Ukrajině? Jak, teď jsme měli zprávu, že tam zasáhl nějaký ten granát školu. Tak jak to tam vidíš? Ty jsi tam byl? Znáš ty lidi? No, já na to trošičku navážu. Podle dnešní svodky, kterou mám k dispozici, tak zrovna dneska to byly spíš minometné útoky, ne těžkým dělostřelectvem, nicméně dneska mi potvrdili, že se tam další ešalon, to znamená celý nákladní vlak tanků, vyložil na tomhletom... Ze strany ukrajinské ze strany Porošenkovi to. Takže máš naprosto pravdu, že to hrubé porušení minských dohod a v podstatě tím, že ta západní část Ukrajiny směřuje k volbám prezidentským, tak ta Porošenkova klika dělá všechno pro to, aby se udržela u moci, protože tam kromě toho, že je to fašistický režim, tak je pravděpodobná, dosti pravděpodobná změna vedení toho režimu, bez toho, aby ten režim tady se změnil. Takže tam dochází momentálně k různým bojůvkám, střetům za tento týden, jestli si teď, abych nekecal, dva nebo tři incidenty, kdy prostě někdo hodil někomu granát do auta. Vždycky to byly auta lepších značek. Takže tam opravdu je snaha o převzetí moci a urvat do poslední chvíli, co půjde, tak tam prostě urvat. Teď taky minulý týden uvedli agentury, že ukrajinská vládní armáda se soustředila tou palbou na infrastrukturu. Byl zasažen plynovod, byla zasažena vodárna a bylo ostřelováno i transformátory elektrického vedení. Tak tohle to je od začátku. Jo? Akorát vždycky v nějakých souvislostech mezinárodních tlaků, ať už z Evropské unie, nebo přes tyhle ty minské dohody, byli donuceni se trošku krotit Porošenkovci, nebo tahle ta fašistická chunta. Nicméně oni od začátku, já když jsem byl poprvé na Donbasu, tak zrovna tam likvidovali vodárnu. Snažili se. Jo? Takže tam potom po zásahu zvnější umožnili, aby tam přišli opraváři a opravili, protože celý Doněck, což je v podstatě milionové město, byl bez vody. Ano, jo. Proto to dělají. Oni prostě tam u začátku je snaha, aby ruskojazyčné obyvatelstvo z tohoto území prostě odešlo. Ano, tak vznikla v podstatě tato občanská ano, válka. Ano, to je základ, to je prapůvod toho konfliktu, který tam je. Oni tam začali provádět na etnických Rusech genocidu. Teď já jsem četl právě minulý týden, že byl zasažen plynovod, naštěstí se teda museli se evakuovat nějaké té oblasti, ale těm hasičům doněckým nebo donbaským se podařilo to uhasit a velice rychle to obnovit, takže ty lidi mohli zase topit. Vidíš, Ivane, nějaký světlo na konci tunelku? Vidím. Vidím, ale nevím, kdy to světlo se rozhoří, aby opravdu zasvítilo plným jasem. Oni tyhle ty volby, které budou na té západní části Ukrajiny, budou hodně významný, hodně budou znamenat.
protože dochází k tady k různým politickým jednáním, tlakům. V podstatě ve hře je i nějaká autonomie Podkarpatské Rusy. Hmm. To je další věc, která vstupuje do toho, protože ty lidi, kteří jsou momentálně u moci a mají z toho nemalé peníze samozřejmě, tak se snaží z toho vyždímat ještě víc. Dokonce donutili i své americké protektory, aby začali zasahovat a ty je krotěj, protože oni jsou schopní rozkrást víc, než dostanou na dotacích z Ameriky a z Evropské unie. No, teď jsem četl, nebo Soně to řekla ve zprávách minulý týden, v komentovaných zprávách, že Porošenko za rok 2018 vydělal asi o 50% víc miliard než rok předtím. To znamená, že on krade, kde může a vydělává na tom neštěstí ukrajinských lidů. Ano, a ono samozřejmě ty jeho protivníci toho i využívají, protože nevím, jestli to bylo včera nebo předevčírem, mu někdo rozmlátil celou prodejnu někde v nějakém městě, jo, na Ukrajině. Teď se, když se sleduje, když sledujeme ty ukrajinské agentury, ty preference, tak zatím to vypadá, že v čele preferencí je komik Zelenský, kterého předtím nikdo nikdy neviděl, neznal, je pro mě to jeho naprosto nové jméno. A když jsme se potom zabývali, tak Soňa zjistila, že to je člověk, kterého udělal další oligarcha, miliardář Kolomojský. Takže oni si myslí, že to je člověk, který tam hlásá, že by chtěl ukončit tu občanskou válku. Nicméně je to zase figurka toho Kolomojského, to znamená oligarchy. No, Kolomojský potřebuje ukončit válku, protože Kolomojský má připravený kšeft, že právě to území kolem Donbasu, že ho vylidní a že tam nakrakujou ten krakovací plyn, že se tam bude těžit. V tom má jako prsty, má tohleto domluvený s americkýma společnostma už od začátku. Kolomojský. To ty lidi tam nevidějí, že preferují toho Zelenského? Že to je figurka toho Kolomojského? A to lidi u nás nevidějí, že Babiš ovládá veškerý chemický a potravinářský průmysl? Přesto to volej, to je pravda. Takže v podstatě si nevybereme, protože na třetím místě druhý je ten Porošenko, třetí je Julia Tymošenková, ano, která ještě dávno před vypuknutím kampaně říkala, že ona by neváhala hodit jadernou bombu na ty Rusáky. Na ty Rusáky tam. Nicméně z hlediska... Tak to řekla. My neříkáme Rusákci, my říkáme Rusové, ale ona to takhle řekla. Nicméně, když budeme tyhle ty jednotlivé kandidáty porovnávat, tak podle mého názoru ona má největší šanci vyhrát a myslím si, že ona je jediná schopná jít na nějakou formu dohovoru a nějakým způsobem to sklidnit a postupně, jak se říká, bez ztráty tváře a květinky, to nějak prostě z toho vycouvat a ukončit to. Těch kandidátů je tam samozřejmě hodně. Ano. Ale jeden ten kandidát, který nemá šanci, má asi 4,5% preferenci zatím, tak ten prohlašoval, že pokud ho ukrajinský lid zvolí, takže on ukončí občanskou válku a uzná de facto plnou autonomii Luhanska a Doněcka s tím, že by tam byl statut podobný, jaký měl Krym. A k tomu se ještě dostane potom. No, v podstatě on říká to, co já si myslím, že bude Julie realizovat. Jo, že ona půjde touhletou cestou. Nicméně, tohle to jsou všechno nějaké naše dohady a spekulace. Problém je v tom, že podle posledních informací nebudou připuštěni zahraniční pozorovatele. Já jsem na Ukrajině byl na 4 volbách jako pozorovatel. A tam ty volby probíhají podstatně tvrději než tady. Tam si prostě, smyslu? No v tom smyslu, že stojí nabušení chlapíci před volební místností a ještě upozorňují lidi, aby nezapomněli, koho mají volit. Ovlivňování voleb nátlakem.
a dalšíma věcma. Jo, tam my jsme zachytili tenkrát, to bylo, myslím, že zrovna ve Lvově jsem byl, jsme tam zachytili normálně, protože volby byly v neděli, tak v neděli ráno, když šli lidi na mši, tak tam místní patriarcha tam vykřikoval: já to řeknu česky, jo, nezapomeňte volit Ukrajinu, ona zvítězí. A jediný kandidát byla tenkrát Julie Tymošenková, jo? Takže všem bylo jasný, že prosazuje jí. To, jak jsem říkal o těch nabušených chlapcích, to bylo ve Vinici, to je kousek od rumunských hranic. Jo? Ze Sumy mě odváželi v 5 hodin ráno, protože jsem si dovolil kontrolovat ty soupisy, ty jejich plachty, které tam měli. Jako. Takže ono to tam... Ty volby jsou, řekněme, tam, ty vztahy jsou tam výrazně pro nás řekl bych, pro nás nepřijatelný. Jo? Nicméně aspoň nějaká forma přece jenom tam byla, ale tím, že ty volby zavřou, že tam nebudou vůbec žádný pozorovatelé, no tak je jasný, že ty volby dopadnou tak, jak dopadnou podle amerického, to ano. To se rozhodne americký velvyslanec. Prostě, takže Porošenko tam bude dál. Pravděpodobně, protože to je taky americký občan. Ano. Tak co si mám povídat. Další téma, uvidíme, jak to dopadne. Mám dojem, že to je 31. března by měly být ty volby. Ježiš. Mám dojem, že 31. Nejedu tam, března. Tak nevím. Jasný. No tak oni se tam postavili hlavně proti tomu, aby tam byli ruští pozorovatelé OBSE. No oni pak říkali, že nejenom ruští, protože ono i v Evropě je spousta lidí a politiků, kteří prostě mají plný zuby Porošenkova režimu, takže proto to zavřeli pro všechny. Jo? Ano. Navíc tam byla stálá mise pozorovací OBSE, ano, na Doněcku a ukrajinská armáda po nich střílela, i když byli jasně označení a podle mezinárodních konvencí ženevských by na tyto vyslance teda se nesmí střílet. Proto jsou taky tak výrazně označení. Ano. A to přitom oni jim dělali jako obrovskou službu Ukrajincům. Jo, protože když se objevila tato, řekněme, mise, jo, tak tam se vždycky ty Doněcky chytali za hlavu, protože říkali, když jsme si tady vybudovali ukryt, aby o něm nevěděli, ta druhá strana by do nás neprali, no. Tak když přijela tato mise, tak pak vždycky věděli, kde ten ukryt máme. To znamená, že oni pouštěli informace druhé straně. A tohle by se nemělo dělat. To by se nemělo dělat, přesně tak. Takže já, když jsem chodil po Doněcku a jeli tyhle ty bílé označené to auta, tak je místní zdravili zlíženým prostředničkem, že jo, jako Kalousek Topolánka, teda Topolánek Kalouska, pardon. Ano. Z Kalousku se ukazovali, že jsou jedničky. Ano. Na serveru Sputnik bylo před časem oznámeno, že Spojené státy budují válečnou vojenskou, ta námořní válečnou základnu v Oděse. Oni neskutečně hodně toužili právě pro Sevastopolu na Krymu, protože tam je vybudovaná, tak teď ji tam budujou v té Oděse. To je jenom v podstatě kousek, jo? No, přes záliv. Je to přes záliv, ano. A poslali tam toho nechválně známý torpedoborec Donald Cook, kterýho ty Rusové vyřadili tu elektroniku, že se jak necky tam plaval, museli ho otáhnout, tak ten tam je znova. A teď Porošenko vykřikoval, nebo jeho ministr obrany, který si nepamatuju to jméno, on už asi třetí taky, tak že tam pozvali nejenom plavidla Velké Británie, ale i Spojených států a NATO do toho Černého moře. Jak vidíš, Ivane, to budování té válečné námořní základny v té Oděse? No každopádně pro Američany je to zástupní místo za Sevastopol, protože už je jim jasný, že Sevastopol nedostanou. Černé moře je měkký podbřišek Ruska, prostě Krym pro Rusko je tak citlivý jako Kosovo pro Srbsko, nebo pro nás, já nevím, Říp. Jo. To je... Rusové tam ztratili spoustu lidí, spoustu krve, než získali Krym. Na Krymu kníže Vladimír přijal křesťanství, takže
pro ně je to tohleto území spojeno se spoustou symbolů. Poslední symbol, obrana Sevastopolu za druhé světové války. To prostě to jsou šílený citový záležitosti pro ruský národ jako takový. Jo, takže prostě oni si nemůžou dovolit tam něco pustit. Takže ano, Američani, když tam chtějí být přítomní, tak si dělají základnu tam. Nicméně jednu základnu už mají v Rumunsku, což je taky kousek. Takže ta základna v Oděse na té Ukrajině je spíš politickým záměrem než vojenským, protože pokud zatím chtějí Američané zachovat zdání toho, že dodržují mezinárodní právo, tak se tam stejně nemůžou zdržovat dlouho. Oni tam můžou s každou lodí být snad 5 týdnů maximálně. Jo? A musí si jim střídat. Tam je to omezené těma... Za druhý světový války to bylo 6 týdnů. Vycházím z té knížky, co jsem psal. Jo. La Plata, kapesní bitevní loď, kde byla admirál Scher, který tam byla v tom v té Laplatě v mezinárodním přístavu jenom 6 týdnů. Pak, no, pak museli vyplout, a protože tam stála celá britská home float. Tak radši ji potopili sami, že jo, otevřeli kohoutky. Takže jestli to je teďka 5 týdnů, nevím. Ale nicméně ještě jedna věc. Co říkáš, Ivane, tomu, že všichni jsme, já jsem tady měl námořního kapitána Vladimíra Stadlera, a řešili jsme o námořní právo. Tu kerský incident podle námořního práva. A podle pana kapitána to bylo jasně, že porušili ty ukrajinské lodi, válečné lodi to byly, porušili mezinárodní právo. A co říkáš tomu, že teď se někteří eurokomisaři vyslovili proto, že by na Rusko kvůli kerčskému incidentu měli zavést další a další sankce. Ale jo, ať se je zavádějí. Rusové se jim smějou do obliče. Ne, jako, rozumíš, kdyby to řekl někdo, kdo je představitelem suverénního státu, tak je to diplomatický problém. Ale Evropská unie de facto neexistuje. Nemá status, ano. Jo? Takže to je pár paňáců, kteří z hlediska mezinárodních vztahů, mezinárodní politiky můžou mít nějakou váhu, řekněme, ekonomickou nebo diplomatickou, protože ho někdo uznává, ale že by za ním stála nějaká síla, v podstatě nestojí. Jo? Takže oni si můžou vykřikovat, co chtějí, protože když Rusko bude s tím chtít něco dělat diplomaticky, tak jako vlastně s kým? Modrý hadr není nic oficiálního prostě. Ano, nemá ani statut, Evropská unie nemá statut v OSN, ano. To znamená, že v podstatě to existují teda členské státy, to jsou suverénní státy zatím. Ano. A s těma se může hovořit, ale Evropská unie jak na mezinárodním právním prostředí to, že Petříček nepustil třeba, to bylo včera, předevčírem, člena delegace. Veme si logiku, jo. Je udělaný mezinárodní dohoda, která prostě vytvoří nějakou komisi, která se jednou ročně schází. Členové té komise se schází jeden rok v jednom státě, druhý rok v druhém státě. Členství delegátů je posíláno půl roku dopředu. Ano. To složení té delegace, ta druhá strana ho odsouhlasovává, že tyhle ty lidi přijdou, že s nima se budou bavit na úrovni. A když tahle ta delegace přijede, tak oni tam jednoho z nich nepustějí. No, to je absolutní. No, řeknu to otevřeně, kdyby jsme byli samostatný, suverénní stát, tak nám Rusko za tohleto má právo vyhlásit válku. Před 100 lety by tohleto byl důvod k vyhlášení války mezi monarchiema. Ano, ano. No jenom, že Petříček musí poslouchat notičky Vyhlásit Spojených států, myslím, že se jmenuje King, nebo tak nějak, nevím teď, jak se jmenuje. Protože mi to ani nezajímá, protože oni jsou všichni stejní. Ano. A tak musí provokovat to Rusko. Já jsem jenom dneska četl, že Rusové jsou velice rozezleni, já se jim nedivím, ty si teď jasně řekl, že před 100 lety by to byl důvod k válce. Dneska to je o něco těžší a horší. Nicméně,
Ivane, prosím tebe, to už máme v tom čele státu takový idioty, kteří si vůbec neuvědomujou, že bez toho Ruska bychom tady chcípli pomalu hlady, protože by jsme neměli na čem vařit, a zimou. Ale teď to je to, k čemu oni jsou instruováni, že tady mají dosáhnout. Oni mají zlikvidovat slovanské obyvatelstvo v tomto území, protože to obyvatelstvo na tomto území má být nahrazeno univerzální hnědou hmotou, která bude ovládána právem šaria a bude jenom držet hubu, krok, zákryt a makat. Ano, Kalergiho plán. Kalergiho plán. Ano, podpořený Thomasem Barnettem. Ano. Protože Kalergi počítal s Aziatama, když se ukázalo, že asijské rasy jsou velice inteligentní, tak Thomas Barnett, což byl poradce amerického ministra obrany Donalda Rumsfelda, tak a hlavní ideolog, tak změnil operativně, tam bylo napsáno, a místo Aziatů sem cpe Afričany Černochy. Protože, a to je taky pravda, co říkáš tomu, že tady ten současný establishment a sluníčkáři, havlérka, jak říká Martin Koller, tak že oni odmítají, že by některé rasy byly méně či více inteligentní, přičemž světoví vědci, mezi nimi držitel Nobelovy ceny za genetiku, tak ten napsal ve své knize, já teďka nevím, jak se jmenuje, ale četl jsem z ní výňatky na internetu, tak opravdu, že Černoši mají, Afričani, abych nebyl, tak Afričani, že mají v průměru IQ 70 a Arabové ze středního a Blízkého východu 75, přičemž průměrné IQ, výše IQ evropských národů, průměrné, je asi 105 bodů. Takže to je výrazně nižší. Tak právě proto oni to musí nahradit těmi palpcema, abych to tak řekl. Ano. Samozřejmě, že já uznávám, že v každém národě, v každé rase může být člověk, který je inteligentní, může to být objevitel, může být geniální ve svém oblasti, ve svém oboru, to s tím jako nemá nic společného. Nicméně statistika je statistika, to o něčem hovoří. Jo? Ano. A nakonec činy jak těch Afričanů, tak těch Arabášů vidíme. Ale to nejsou jenom statistiky s nějakýma IQ testama, protože si člověk může říct, ano, oni ty IQ testy jsou postavení na jinou kulturu, jo, ty otázky jsou tendenční a to. Veme si jenom třeba statistiky násilných činů. Tohle to mě zářená, úplně jsou zářené Spojené státy, protože ty to ještě pořád vedou. Protože když vemeš statistiku, tak ty čáry dlouhý, tak největší obrovská dlouhá čára je černý muž. Ano. A nejkratší, skoro neviditelná čára je bílá žena. Ano. Jo, statisticky ano, prostě. Ano. Je to tak, prostě jsou znětlivější, hůře se podřizují. Druzí jsou v těch Spojených státech, druzí jsou Hispánci v největším počtu. No, za nima. Za říkám, Hispánci, já jsem dával ty Já vím, jenom pro zajímavost, že na druhém místě jsou Hispánci. No. Vrátím se ještě k dalšímu záležitosti týkající se toho Donbasu, toho Ruska. Julia Timošenková prohlásila, že má nezvratné důkazy o tom, že bojuje na straně Donbasu, těch opolčenců, ruská armáda, protože Donbas by nemohl získat 645 tanků, které tam operují. Prosím tebe, 645 tanků, vždyť je to nesmyslné číslo. My jich máme 15 nebo kolik. Nemusí to být nesmyslné číslo, protože představ si Donbas, že to je vlastně Ostrava, přerostlá Ostrava, několikrát větší. A na tomhletom území byla spoustu právě těžkého průmyslu. A tady byly i staženy NZ-ty
sovětský, potom teda ukrajinský armády a vyřazovaná technika se tady stahovala, protože tady jsou hutě, takže tady byla spousta těžké techniky, ať už uložený nebo v různém stádiu rozvrakovanosti, které tam byly. Když začalo docházet k tomuhletomu konfliktu, no tak samozřejmě ty opolčenci brali všechno, co jim přišlo pod ruku. Nebo pravili si to. A dali si to dohromady. Měli na to prostředky. No samozřejmě. Jednak to uměli, jednak měli kde brát a měli z čeho brát. Jo? Takže je možné, že ty tanky tam jsou. Já co jsem viděl, výcvik, to bylo ta tankové družstvo, tak to byly, ale nebyly to nejmodernější tanky, nebyly to 90-ky, mohly to být 70-ky tanky. Jo? Ale ty tam mají, ale to jim to na tu obranu stačí. Jo? Oni se zatím nechystají invazi. Ano. Vyrazit někam. Teď minulý týden jsem četl takový velice zajímavý úsměvný článek o tom, že bývalá zdravotnice, 27-letá, v současné době, že to byla náčelnice generálního štábu tankových vojsk, přeběhla na Ukrajinu. Vím už, o čem mluvíš. Prosím tě, ona byla velitelem ženské osádky tanků. Tak, ano. Jo? Ale co toho udělali náš mainstream? To je o ničem. Tahle ta holčina, že oni jsou jako kontraktoři, vždycky to prodlužují po roce, sloužila asi 2 roky nebo 3, pak ji jako demobilizovala, to znamená šla do zázemí a měla příbuzný v Moldávii. Ano. To znamená, že přijela na moldavskou stranu. Oni mají ukrajinský pasy, mají doněcký pasy, takže tam je to s těma papírovima takový složitější. No, někomu stálo za to, protože problém není ona. Problém je, že někdo tam natočil film, který byl právě o ženské osádce tanků a ten film má vyjít teďkonc do kin, v Donbasu, jo? Protože jsou ty výročí, takže s tím mají vyjít ven. No takže fašistická strana Ukrajiny potřebovala udělat nějaký protiúder, takže si našla tuhletu holčinu, že vlastně ona přejela na tu... Přeběhla. Přejela přes území Ukrajiny na tu moldavskou stranu, protože tam má příbuzný. A tam ji chytli. Tak si ji tam chytli. Ano. A oni tady psali, že ona se zamilovala do nějakého tajného agenta IBU a že přeběhla. Ano. To je vyjádřený jední a vyjádřený druhý strany. No. Takže kde bude pravda, nevím, to se možná dovím. Až se příště uvidíme, tak ti to možná řeknu. Dobře. Vrátím se ještě k jedné věci. Savčenková. Savčenková chtěla kandidovat na prezidentku. Uh-huh. Bylo jí to zakázáno. Je ve vězení. A z národní hrdinky je najednou v nebezpečí pro Ukrajinu číslo 1. Ano. Ivane, vysvětli mě i posluchačům proč. No, protože nejdřív z ní byl symbol hrdiné boje proti ruským uchvatitelům. No a ona, když se vrátila z Ruska, tak to už první nabouralo, že jo, že jak to, že jí vrátili, když byla taková hrdinka proti ruským uchvatitelům, proč jí tam neukřižovali, neupálili pro výstrahu a to, ale vrátili ji na Ukrajinu. No a pak začala mít na některé otázky normální lidský pohled, což té fašistické chuntě nepřišlo zrovna vhod, takže ji potřebovali odstranit a hlavně ona není spjata s žádnou z těch oligarchických skupin. Mm. Ona lítá mezi nima, takže je nebezpečná vlastně všem, když bude populární. No tak podle mě skončí v tom blázinci. To je nejlepší způsob, jak někoho uklidit. Samozřejmě udělat lobotomii a jinak já jsem viděl, ty určitě taky, natočený to video ruskou stranou toho soudu, jak ona byla teda opravdu zaťatá, že jo, ona tam provokovala, bylo jí jedno, jestli odsoudili k smrti, nebo jestli jí to. A najednou ona začala mít jiné názory a ukrajinský prezident Porošenko prohlásil, když podepsal zatýkač, že jí mentálně Rusové zpracovali na svou stranu. Jasně.
Tam je to samý mák a čaroděj a oni si udělali vůdu a prostě... Hele, já vím, že jdeme do vysílání, měl bych se krotit a být slušný, ale já tomu člověku jako prostě... Já když už čtu ty jeho vyšplechty, co on dokáže pustit... Máš na mysli Porošenka. Ano. To už nemá jako se zdravým rozumem společného. Nicméně je to ukázka, kam se ta Ukrajina dostala. Hmm. Jo, takzvaně nezávislá, nezáležná je Ukrajina. Teď jenom to, ale bohužel k tomu máme příměr i od nás, připlujou jedninecky velitel torpédoborce, to znamená člověk v hodnosti podplukovník, velitel té lodi, připluje do Oděsy, do přístavu a jde ho vítat prezident. Kde to jsme? Prezidenti se mají stýkat mezi sebou, mají se stýkat s poslanci, stýkat s náčelník, s premiéry, že jo? Ano, s předsedami vlád. Ano. A on tenhle ten jede několik tisíc kilometrů, aby se setkal s nějakým podplukovníkem nebo plukovníkem. Mluvíš o veliteli torpédoborce do Norsku, když tam přijel do Oděsy. Ano. Ale jako... Kašpárek. Můžem se smát o tom, co je to za figurku, já to slovo ani nechci to, ale co dělala zubatá pleš u nás, když přijeli tyhle ty slavný americký konvoje, který projížděli, tak velitel konvoje, nějaký kapitán a on mu líbe pomalu ruce? Ano. Předseda vlády? Tady aspoň vidět, jaké máme my politiky. Ano. Půjdeme na druhý problém, jenom pak se dostaneme k Česku. Ale teď bych chtěl rád slyšet tvůj názor na tu Venezuelu. Já tvrdím jednu věc. Venezuela je u nás v masmédiích, těch mainstreamových, tak je tak probíraná hlavně proto, aby se zapomnělo na problémy na Ukrajině, na Donbasu, kde umírají děti. O tom jsme se teď bavili. Takže v krátkosti, jak vidíš to, tu snahu Američanů o to, aby legálně a legitimně zvoleného prezidenta nahradili nějakým kašparem a vydrancovali ještě víc tu Venezuelu, než ji vydrancovali ty za 30 let ty pravicové vlády před Chávezem. Co na to říkáš? Venezuela jako správný zadní dvorek Ameriky je drancovaná v podstatě 100 let. 100 let tam platí dohody venezuelské vlády s americkými naftovými koncerny, protože Venezuela sama netěží svoji ropu, těží, jenom rozdává licence. A je to tak chytře udělaný, že americké firmy prodávají v podstatě za náklady tu ropu svým americkým matkám. Ano, matkám. Jo, které to potom prodávají. Několikanásobně dráž. Jo, takže tímhle tím způsobem je to tam ždímaný. To je jedna z věcí, které se Maduro dotknul a které otevřel. Samozřejmě ani Maduro není svatoušek, nemá bílá křídla, nevznáší se na obláčcích. Je mu vyčítáno, že má problémy s katolickou církví, která je tam hodně silná, což může být pravda, je to socialista. Při volbách on měl složit prezidentskou přísahu před Národním shromážděním, to neudělal. A nemohl. Protože Národní shromáždění... Guaidó zrušil. No, jasně. Ale já tě zpromiň. Docent Vanečík tady citoval ústavu, protože ji dostal od venezuelských přátel a tam bylo jasně napsáno, že pokud z jakéhokoliv důvodu nefunguje Národní shromáždění, tak prezident skládá přísahu před soudem. Před nejvyšším soudem. Ano. A to udělal. A to udělal. Ano. Jo? To jsou věci, které se mu, řekněme, vyčítají. Nicméně to, co udělal Guaidó, že se postavil na bednu na náměstí a začal řvát, já jsem prezident, no to už je prostě, toho měli rovnou zavřít do blázince, ale nemohli, protože to udělal na příkaz americké vlády a americká vláda
Venezuelu drží ekonomicky pod krkem. Pod krkem. Děkuju za to pod krkem, já jsem chtěl říct něco jiného. Takže důsledky toho známe. Venezuelské zlato a peníze, které jsou v amerických bankách, jsou zmražené. Takže uměle je tam vytvářený nedostatek, protože v podstatě Venezuela nemůže platit zahraničním dodavatelům, protože její peníze Američani držej. A na druhou stranu jim slibujou, že jim pošlou zbraně pro opozici ve formě humanitární pomoci. Takže tam je to vyloženě dělané na to, aby ve Venezuele došlo k procesu, který byl uměle vyvolán v Sýrii. Tímto způsobem byl vlastně podkopávána moc legitimního prezidenta Asada. A skončilo to, jak to skončilo, tak v podstatě této samé schéma je momentálně prováděno tam. Problém je v tom, že je to zadní dvorek Ameriky, takže za pár hodin se dopravní letectvo Spojených států dokáže otočit a nějaká ruská pomoc je to na hodně dlouho. Nicméně, protože politikům tohleto je, ten vývoj byl jasný s předstihem, proto ukázali, že tam doletí, protože tam byla ta mise strategických bombardérů, aby ukázali podporu Madurově vládě, takže bude to tam ještě zajímavý. Každopádně si myslím, že to Maduro ustojí, protože za ním stojí ozbrojené složky, jak armáda, tak policie, a stojí za ním i většina těch normálních lidí, což samozřejmě v našich médiích se neukáže, protože tak jako my, když jsme naplnili náměstí, tak se to v našich médiích neukázalo a pak, když americké velvyslanectví vytáhlo peníze a uplatilo študáky, tak toho byly plný média. Mm-hmm. Jo, takže je to stejné. Je to stejný. Já jsem viděl dvě videa a to je moje další otázka. První video bylo z Montevidea z obchoďáků. Já jsem si myslel, když tam hit, jak naši mainstreamové média říkají, že tam je hlad. Hladomor, a já jsem koukal, říkám, do Pěruna, teď to je jako u nás, tam je to normální. Jo? To je jedna věc. A druhá, pak jsem viděl video, jak chtělo násilím vojenské automobily nákladní s takzvanou v uvozovkách humanitární pomocí projet z Kolumbie do Ekvádoru, do Venezuely, po tom mostu, a oni to tam nepustili, tak se zapálili ty auta a ejhle, oni tam nebyla žádná humanitární pomoc. Oni tam byli nějaký bedny, buď nic, anebo nějaký bedny, který se scházeli do vody. To nějak do toho z toho mostu. No, to potřebovali jenom pro média, aby bylo vidět, že tam to jsou divadýlka, to sami jako, když začínali tyhle migrantský ataky, tak taky byly divadýlka, jak oni se tam topějí a všechno se to nahrávalo. Tak jsme to viděli v jednom tom videu, jak to natáčeli. Je to jasné. Teď půjdeme, takže ty si myslíš, že to Maduro ustojí? Já si myslím, že to Maduro ustojí, protože přes veškerý mediální hřev si Amerika nedovolí tam vstoupit vojensky. Trump jakožto takový nemá zájem vyvolávat konflikt. Naopak, to je zájem těch clintonovských bažin, kterým on postupně osekává, takže v podstatě on tohoto využívá, aby se tahle ta část, ty vládnoucí kliky americký, aby se zviditelnila, zdiskreditovala a on je mohl odpálit. Jo, si myslím, že tohle je jako braný jako takový nástroj. Tak ona Venezuela je hodně hornatá, džunglovitá krajina. Já bych ji nechtěl dobývat. Tak přesně, ty jako voják jen se chtěl zeptat, jak by se to mohlo dobývat. No. Ne. To je to samé, jak nemohli dobít Vietnam nebo Afganistán. Ano. Nikdy se to nemůže dobít. To jsou prostě, tam by, ne, jako dohor. I slovenský národní povstání, když se za druhé světové války, jak se dobývalo Slovensko, tak se dobývalo špatně z vojenského hlediska. A to proto, že na začátku operace bylo jednoznačně tvrzené, že slovenská armáda zabezpečí vstup sovětských vojsk volný, že se tam nikdo nebude bránit. To nikdo nemodukli, ano. Ano, jo, takže prostě původně sovětské velení mělo připravenou obchvatovou
operaci s tím, že prostě slovenský prostor se nechá do konce války a pak se prostě nechá vyhladovět, nebo jo, až se to vzdá, protože to stojí vždycky spoustu životů, spoustu krve. No, to je prosto zbytečně. Jo. No. Takže ne, děkuju, tohle ne. Právě proto neříkám, že to nahrává tomu, ano. Že jak jsi říkal, že si to asi Trump nedovolí, protože by to mohl být nový Vietnam. A Vietnam Americe šíleně uškodil. A Maduro udělal obrovské cvičení, největší cvičení v podstatě v dějinách Venezuely, kde prokázal, že jsou připravený, mají to pod kontrolou, mají to zmáknutý a jsou odhodlaný se bránit. A i při tom finančním srabu, tak vojákům dává dostatek peněz, aby byli věrní. No samozřejmě, protože musí nakrmit rodiny. Že? Přesně tak. Takže teď se podíváme tady na Evropu. Mm-hmm. Koncem května budou eurovolby. Všichni říkáme, že to budou nejdůležitější evropské volby od vzniku nebo od našeho vstupu do Evropské unie. A to z jednoho prostého důvodu. Protože se v posledních letech vyprofilovali v řadě států, počínaje Francií, přes Itálii, Holandsko, ale i Belgii, a pokračujeme do Rakouska, nás, Slovenska, Polska, nacionální strany, ty hlupáci sluníčkářský si pletou nacionalismus s nacismem, ale nacionální je vlastenecká. A pokud by tyto strany uspěly, tak by mohly zmírnit nebo vetovat dokonce nesmyslnosti Evropské komise, ale ona se bude volit taky. Nová Evropská komise. Ivane, jak si myslíš, že tyto volby dopadnou z hlediska těch národních nacionalistických stran? To, co si myslím, že si chtěl říct, bych byl rád, aby se stalo, aby tyhle ty strany měly dostatečnou sílu, aby to mohly nějakým způsobem ovlivnit, ale bojím se, že až takový úspěch to nebude. Jo? Protože i když se koukneme na tu naši opoziční sféru, pokud se nám tam povede protlačit 2, 3, 4 lidi od nás, kteří budou z opozice, kteří budou opravdu vlastenečtí, tak budeme rádi, když tam budou. Nicméně, máš pravdu, že je to důležité. A důležité je to z toho důvodu, že tím, že ujíždí těm eurohujerům vlak, tak se snaží prosazovat ty nesmyslné věci počínaje migrací přes odzbrojování původního obyvatelstva. Prostě všechno to, co je zaměření na naší likvidaci, ano. Tak se to snaží prosadit pokud možno co nejrychleji. To znamená i proti vůli národních států a proti vůli zástupců národních států, který jsou tam. A pokud budeme mít v Europarlamentu svoje lidi, tak budeme mít tyhle ty informace o těch s prominutím podrazech včas. Když si vemeš ty dva pakty, které se probíraly loni, kolem kterých bylo takový obrovský halo, jeden se podařilo zastavit, ten druhý ne. Nicméně, pokud ta informace je včas, dopředu a dokáže se mediálně rozvířit, tak i ti ostatní zástupci, kteří by jinak to podepsali a odkejvali, protože od toho tam jsou, tak si to nedovolí. Protože ten tlak z toho národa bude včas a bude dostatečně silný. Počínaje odzbrojování, ty konce se válčí o myslivcích, protože chtějí se myslivcům sebrat kulový zbraně. No samozřejmě, protože to je to poslední, čím se můžeme tady ještě bránit v našem prostoru. Špatně, musíme jít proti tomu a natvrdo. Musíme to podporovat a to jsou další a další věci, které jsou tímhletím způsobem prosazované. Takže ano, je potřeba tam mít, pokud neodejdeme, nepráskneme dveře a ty dveře se nezavřou, tak do poslední chvíle to chce tam mít svoje lidi, aby se tyhle ty nesmyslné výpady proti nám včas dali odhalit a dalo se s tím něco dělat. Jinak ne, ještě jedna věc, velice důležitá. O evropských volbách, o té legislativně,
český národ moc neví, protože chodil k ním minimálně, nezajímal se o to. Na rozdíl od komunálu, kraje nebo parlamentních sněmovních voleb. Protože si řekne každý, stejně nic neovlivní, tak co bych tam chodil. Navíc, já se musím přiznat, a dělám to už po několikáté, že já jsem ještě v životě nebyl u evropských voleb. A ne, protože bych byl blbej, ale protože jsem zkrátka neměl jednoho jediného kandidáta, kterému bych mohl věřit. Neměl. Ty kandidáti, kteří tam byli po celou tu dobu, tak byli lidi, s kterými jsem jejich názory jsem nesouhlasil. Nicméně, musíme si uvědomit, Ivane, to je moje otázka na tebe, co říkáš tomu, že lidé si ani neuvědomují, že i do Evropského parlamentu se dostane jenom ta strana, která získá minimálně 5%. Proč si myslíš, že se o tom veřejně málo mluví? No, protože, jak už řekl Winston Churchill, věřím statistikám pouze těm, který jsem si sfalšoval sám. A když se koukneme na poslední volby, že v parlamentu máme třeba TOP 09, které kdyby nedošlo k náhle neočekávané poruše sčítacího zařízení, tak by tam asi nebyli, protože do poruchy měli 2,5% a po poruše se najednou dostali přes 5%. Ale tím podobně to bylo i KDU. To bylo, no jistě, no. Takže jo, ano. To prostě hovoří samo o sobě. Takže je potřeba podpořit nějaké vlastenecké uskupení, které prostě už jenom z nějakého jiného důvodu, už jenom proto, aby jsme měli tam své zástupce, kteří tam budou moct, tak jako Salvini tam všem vykládá, že by si měli chytit za nos, tak aby za tím Salvinim nestál jeden člověk, ale aspoň čtyři. A aby jsme o tom věděli včas, jaké lumpárny se na nás chystají. Ale já jsem hovořil o tom, že je potřeba, aby se netříštili síly volit ty strany, ty národovecké, o kterých je předpoklad, které mají nějakou šanci na těch 5%. Ano. Já si myslím, že třeba uskupení Dělnická strana Rozumní není špatný. To by... Není špatný, ale nemají šanci. Nemají šanci. Další, co si myslím, že je vcelku schopný... Jirka Černohorský, který udělal spoustu demonstrací, dokázal jako na sebe natáhnout spoustu lidí, taky by to byla možná šance. Ty mi řekneš, že taky nemá šanci. Nemá šanci, protože on byl v několika volbách a nikdy nezískal nic. Jo. I na posledních demonstracích my ho sledujeme a já jsem mu ze začátku strašlivě fandil. Byl tady u nás v rádiu. A fandil jsem mu do té doby, než se do nás začal pouštět a než jsem zjistil, že on ztrácí drive. On říká jenom to, co všichni víme. Říká to plameně, říká to krásně, protože je rétor, řečník, ale nenabízí řešení. No, nicméně v tom parlamentu evropském by mohl kus práce odvíst. Jako to, jak jsi tam domluvil? No to nevím, ale myslím si, že by jako dokázal to tam hezky uřvat. Jako já si ho tam umím představit, jak tam někomu z Junkrovi, jak mu tam čistí žaludek. Tak jako. jenom pro informaci. 99% práce v Evropském parlamentu se dělá ve frakcích. V těch frakcích se scházejí ti lidé, kteří se tam združí v těch frakcích. Proto, aby se to nedostalo ven, tak tato jednání těch frakcí probíhají bez tlumočníků. Aha. Probíhají většinou v angličtině, ve francouzštině nebo v němčině. Takže to vím od lidí, kteří tam dlouhodobě pracovali. Říkal mi to Jaromír Kohlíček, který tam strávil 15 let nebo 14 nebo tak nějak. Jo. A ten tvrdí, že i lidé, europoslanci, kteří znají třeba perfektně anglicky, ale jinou řeč ne, tak mají problémy s těmi, který tam je další. Třeba Jaromír Kohlíček hovoří plyně a píše plyně 6 jazyky. A já jsem se ho ptal, jak by mohl uspět v europarlamentu člověk, který neovládá jediný světový jazyk. On říkal, pro boha, který blbec by ho tam volil.
určitě se někdo najde. Jo, takže to je ta má výtka, rozumíš? Jo, jo. Jo, protože... Jako, já si taky myslím, že ideální by byla jednotná kandidátka, ale jestli by se Vanda s já nevím... Tady se opozice nikdy nemůže spojit. Nikdy se nespojí, ale není to jenom u nás. Ono to je v Německu. Podívej se, tam máš Der Linke, máš tam AfD, máš tam Pegidu. Neudělají jednotnou kandidátku. Jo, v Holandsku máš tam 3-4 menší neparlamentní strany. Zatím uspěl jenom Geert Wilders. Nedokáže se spojit. Ve Francii je tam Le Pen, Marine Le Pen, v Itálii Salvini. A jaký má problémy s 5 hvězdami? Jo, protože toho komika, který už odstoupil, Bebe Krylo. Takže já to, nespojí se to. Proto já právě tvrdím jednu věc, že mě je jedno, která strana uspěje. Já bych si přál, tak já vím, koho budu volit, to je jasné, ale aby tam dostalo se co nejvíc vlastenecky cítících lidí, ale zároveň by ti lidé měli být natolik fundovaní, aby tam byli co platní. Tam a sebekritičtí. A sebekritičtí. Například od europoslance Kohlička, vím, když jsme si to spolu povídali, že tam byl v té frakci nějaké, co tam byli, tak tam byl nějaký řecký europoslanec, který neuměl vůbec cizí řeč. Byl v té frakci a hledal zoufale někoho, kdo by mu to překládal do té řečtiny. No jenom, že řecky tam uměli jenom ty Řekové. Ty tlumočníci řečtí, jo, kteří ovládali angličtinu třeba, ale ty tam nemohli být u těch tajných jednání. Takže to je ten problém, který tady je. Nic jiného. To znamená jazyková vybavenost, minimálně perfektní znalost angličtiny. Tak to je tohle. Ještě bych se chtěl k tomu, k těm evropským volbám. Ivane, myslíš si, že zase český národ tam zvolí lidi, kteří nám škodili, například paní Jourová z ANO, paní Charanzová z ANO, Dlabajová z ANO, Štětina, Telička. Štětina, Telička se tam dostanou určitě, protože ty jsou voleny lidma, který... Ale oni nejsou na kandidátkách topky, ani ANO, oni si museli založit vlastní stranu, že oni vystoupili, ano. Tak ty se tam asi nedostanou, ale... Chci říct, že tyhle ty lidi prostě většinou se tam dostávají proto, protože je volejí lidi, kteří jsou závislí na mezinárodních korporacích a prostě na tomhletom biznisu, takže oni mají svůj elektorát. Jako to mají, no. Takže... Bylo by to neštěstí. Bylo by to neštěstí. Takovýhle lidé tam určitě budou, říkám, ale aby tam aspoň nějaký vlastenec byl, aby jsme včas mohli aspoň odsud tlačit na to, že prostě je to nesmysl, protože když český europoslanec podepíše sankce proti České republice, tak bych ho normálně hnal bičem pěšky z Prahy do Bruselu. Já bych ho zažaloval pro vlastizradu. No to nejde. Oni z vlastizradu zrušili. Pak velezradu. Tu nezrušili. To je prostě, to je výsměch, to je děs. Prostě. Je. Ivane, co říkáš tomu, častý názor obyvatel, lidí, i našich posluchačů některých, když nás tam je 21. Co 21 lidí zmůže, když jich je tam, já nevím, 780 těch poslanců po odchodu anglických? Celá Evropská unie je postavena špatně. Je to říše římská národu německého. Ano. Čtvrtá, ano. S jedním Führerem a tou je Angela. Na tydlich. Kdyby to bylo, tak by rozumné společenství svobodných národů, tak to má strukturu postavenou, jaký měla Československo, které mělo sněmovnu lidu a sněmovnu národu. Ano. Sněmovna národu tady neexistuje. To znamená, neexistuje, aby národ, jakkoliv malinký, si mohl prosadit své bytné věci, přes které nejde vlak. Můžeme mít svoji řeč, to nás dělá specifickými. Máme své území, to nás dělá specifickými. Když někdo řekne... Máme svou kulturu. Máme svoji kulturu, která dělá specifickou. A když
se usnesou germánské národy, že se nebudou hrát Smetanovy hry, protože prostě je to proti kodexu Evropské unie, tak Česká republika by měla vystoupit, protože Smetana je jeden ze sloupů naší kultury. Ano, je to symbol české státnosti. Symbol. Je to prostě útok proti nám. Ano. A tohle to tam zabezpečený není. To znamená, jsme v roli otroků, kteří krom místo železného kruhu kolem krku má modrý proužek s magnetickou vizitkou. A sbírku evropských zákonů. Který nerozumí a která je nám omlácená o hlavu. Jinak musíme vysvětlit ještě posluchačům rozdíl mezi sněmovnou lidu a sněmovnou národů. Ale to je tvoje parketa. Ve sněmovně lidu byli zvolení lidé tak, jak tam byli podle klíče zvolení. Když to ve sněmovně národů, tam měl každý ten národ, to znamená Češi, Moravané, Slezané a Slováci, stejný počet poslanců, zástupců, tak, aby ani jeden z těchto národů nebyl počtem diskriminován. Bylo jich tam 200 a bylo to udělané tak, že ve sněmovně národů, právě proto jsme měli dvě komory, tak by nemohli Češi, kterých bylo nejvíc, přehlasovat třeba Slezany, kterých bylo nejmíň. A takže tam byl stejný počet zástupců. Proto se to jmenovalo sněmovna národů. A něco podobného, správně říkáš, by mělo být i v Evropské unii. Když to tam se to dělá podle počtu obyvatel, a tím pádem my jsme opravdu stát třetí, čtvrté kategorie. Ano. Ivane, budeme mít přestávku za chvilku, ale po přestávce, přemýšlej o přestávce, ještě než dáme prostor posluchačům, mám na tebe jednu otázku a připrav si to. Co říkáš tomu, že nám Evropská unie, Evropská komise zakázala dělat na našem území veterinární kontroly polského masa, který bylo špatný, a když se naše veterinární komise a ministr zemědělství Toman tvrdě Evropské unii tam vyhrožovali sankce a postavil, tak ejle, ono to šlo. Oni to proti nám stáhli. A připrav si to, budeme si o tom povídat, tvůj názor by mě zajímal. A nebo to ještě řekni teď. Ono je to složitější. Ta jatka, která prodávala tohleto závadové maso, zjistí si, komu botřila. Jisté nejmenované korporaci z Alabamy. Já vím. Jo? Takže to není o tom, že si s námi vytírají zadek jenom v Evropské unii, ale oni si s námi vytírají zadek i ty, kterým lezeme do zadku ze zámoří. Za tou velkou louží. Ano. Ano, přesně. A ono je vidět, že když si dokážeme postavit a dupnout, že přece jenom mají vůči nám respekt, ale musíme si dupnout. A to my neumíme. Ale my to umíme, málo, protože přece jenom ta naše slovanská dušička se furt chce spíš dohodnout. My prostě válčit nechcem. No, nechceme. Jako nemlaď do mě, nedělej mi to, já tě praštím a zabiju tě. Jako nedělej to. No. A bum. A je po mně. A dělali to Francouzi za Napoleona, dělali to Němci za Hitlera a dělají to znova, ano, oba dva. Ano. Ano. A je vidět, že se nepoučili, akorát prostě jako toho otloukače si teď už nacházejí i ty Araby a tyhle ty černoše. Ano, otloukače nás. Nás. Ano, přesně tak. No, protože vědí, že zase ta naše slovanská to jako nedělej to. Ale k tomu slovanstvu se ještě dostaneme, mám ještě další otázky, co se týče slovanstvu. A teď ne, teď si mám přestávku, máš tady tu občerstvení, tak aby si nám tady neumřel žízní. A vážení přátelé, můžete Ivanovi psát už teď SMSky, který potom budu číst, a po přestávce i volat na telefon 731 720 756. Teď se s vámi loučíme na 4 hodinky a písničku. A protože já mám rád Jarka Nohavicu, no. A tak jsem pustil jako první písničku, že s českým národem to ještě není úplně tak blbý, když si ještě umíme zpívat. A potom druhou písničku tam dám zpěváků, který strašně miluju strašně dlouho. Hana a Petr Urlichovi zpívají o hoře Říp. Mm-hmm. No a pak přijdou další. Takže za 4 hodinky naslyšenou. Je po přestávce.
Já ještě jednou vítám Ivana Kratochvíla. Ivane, ahoj, u nás ve studiu. Ahoj, ještě jednou dobrý večer. Tak, přátelé, dovolte mi ještě poslední otázku, než dostanete prostor vy. Ivane, vysvětli, proč z tého hlediska chtějí ty západňáci zničit Slovany. Ale to už je po staletí. Proč zrovna Slovany? To bychom se asi měli zeptat jich, proč to dělají. Ale oni už to mají snad, teď to možná přeženu geneticky, protože už když se podíváš do té řeči, Slovan, Slav, Slave, je v jejich řeči synonymum pro otroka. Oni nikdy prostě s námi už... To vyplývá prostě z té řeči, jo, z těch základních kulturních kamenů, že pro ně jsme nikdy nebyli partneři. Nevím, co jsme jim udělali, ale já, když to ze svého života porovnám, prostě na jednu stranu to slovanské společenství, přestože teď se vykřikuje něco o demokracii a podobných věcech, ale ta rovnoprávnost mezi lidma u těch slovanských národů, já ji tam beru jako přirozenou. Jak kamkoliv jsem přišel, tak prostě byl jsem brán jako, když ne jako člen rodiny, tak jako prostě partner, rovnocenný partner. Jo? Nebyl jsem pro nikoho nějaký voušchlapek, někdo, s kým by si chtěli vytřít zadek, nebo na druhou stranu, že by si mě třeba nějak zbošťovali. Ne. Prostě... Podle mých osobních zkušeností prostě v té slovanské rodině já jsem já, ty seš ty, dobře, tak jsme kamarádi, jsme bráchové, když mě namíchneš, no tak dostaneš po tlamě, jo, když ti řeknu něco blbě, ty se urazíš, no tak se ti omluvím, omluvu přijmeš nebo nepřijmeš, ale je to partnerská prostě vazba. Ano. A teď se mluvím s různými lidmi, kteří mají za sebou 5, 10, 15 let v Anglii, v Německu, ať už to byly opérky, nebo byli tam za prací, oni pořád byli osy. Ano. Jo? Omoce, prostě. Člověk, se kterým se ani nebavím, on je tady proto, aby makal. Vykládala mi jedna holčina, že byla na statku, protože milovala koně, tak chtěla prostě mít praxi v ošetřování koní, ošetřovatelka koní, má hnojárnu za sebou prostě. Říkám, no ale já jsem u těch koní byla akorát hodinu ráno, protože bylo potřeba je vykydat. No. A pak dělala otrokyni prostě ty paní do mě. Říkala, no ale já jsem ji nesměla ani do skříně. Já jsem měla jednu skřínku ve sklepě a tam jsem měla jeden sprchovej kout, kde jsem se mohla mejt, a když jsem dělala nahoře, tak ona mi stála za zadkem a furt mě buzerovala. Ano, to, koukaj tak na nás. Jo, prostě to není partnerský vztah, to prostě my pro ně jsme dobytek. Bohužel. Jsme. Mám tady dotaz. Dobrý večer, pane Kapale, to je ale i na nás, jo. Myslíte si, že bude dnes večer prezident Zeman komentovat nevpuštění Denise Manturova? Děkuji a přeji hezký večer, Iva z Prahy. Tak to byla spíš otázka na pana prezidenta. Ano. Ale bohužel ještě si netýkáme s panem prezidentem, takže nemám informace. Nevím, taky nevím, jestli to bude komentovat. Je to divné a už jsme se o tom bavili, ano, že to je sviňárna. Tak tady máme další SMS-ku. Přeji vám oběma krásný večer. Myslíte si, že se i u voleb do Europarlamentu stane chyba nebo výpadek, jako u parlamentních voleb? Samozřejmě naprostou náhodou. A hlavně, kolik si myslíte, že u nás těch voleb bude? Já to víc jak na 12% nevidím. A z toho víc jak půlka bude EU-Jugend. EU-Jugend, jo? Ano, to jsou ty mladí, jo? Samozřejmě. To je můj názor a chtěl bych znát ten váš. Děkuji s úctou, Lubor Pešek z Brna. Já už jsem to v podstatě říkal, nevidím to na nějaký zářný úspěch. Budu rád, když tam budou 2-3 rozumní vlastenci, kteří nám umožní odhalovat tyhle ty nesmysly, které jsou na nás valeny do té doby, než se nám podaří z té Evropské unie utíct. Takže každý člověk vlasteneckého smýšlení, který se tam dostane, bude pro mě jako plus a budu za něho rád. Teďka, kolik si myslíš, že tam bude, při posledních eurovolbách tam bylo 16% lidí, myslím, jenom volit. Pan Pešek říká, že počítá tak 12, jak to vidíš?
Zkus si typnout z křišťálové koule. To je fakt křišťálová koule. Já jsem steklý lampasák, já nejsem politolog. Nechtějte to po mně. Já osobně to odhaduji tak na těch 18%, víc to nebude. A teďka čekáš taky ten, samozřejmě náhodou, ten výpadek? Já si myslím, že tady možná náhodou ani nebude, protože on nebude nutný. Nebude potřeba. Nebude potřeba, jo. Takže to je, já si to myslím taky. Tak dobrý večer, pánové. Jaký je skutečný důvod návštěvy Petříčka a Babiše v USA? Nemáte také dojem, že se jedná o ryze vojenské zájmy USA o rozmístění základen na našem území? Velice děkuji za odpověď. Petr z Poděbrad. Určitě ne, v žádném případě, protože článek 5 Washingtonské smlouvy mluví naprosto jasně, jo, že prostě takovéhle věci se nedělají. No, tak to je článek. Ano, to je článek. A teď teda vážně, jo. Máme pořád před sebou dostavbu Temelína, což je obrovský neuralgický bod, to je za prvé. Za druhé, je obrovský tlak, aby jsme nakupovali americké šroty, protože americký vojensko-průmyslový komplex potřebuje se držet nad vodou a nad vodou se udrží buď, pokud se opotřebí jeho produkce válkou, anebo pokud nebude tato varianta, takže si to někdo koupí, aby měli proč vyrábět. Takže určitě to bude tlak na tohleto, protože někdo si vymyslel, že je třeba přizbrojit celý ten jeden náš prapor. Budeme o tom mít v úterý pořád s odborníkem panem Kollerem. No, takže že Martina pozdravuju. Vyřídím. Takže tam se to dovíte i s číslama, já si čísla nepamatuju. Každopádně tohleto jsou ty jednoznačně hlavní důvody. Další věc je, dálnice už jsou víceméně připravený na přesuny, je udělaná připravená Čáslav, připravená Náměšť, máme výborně připravené letiště v Ostravě, které může přijímat americké kontingenty, je tam udělaná s vysokou kapacitou připravená železniční vlečka, takže ostravské letiště může přijmout... Mošnov, no, Ostrava Mošnov. Ano. Může přijmout kontingenty, nalodit je na vagony a rvát je dál přes Polsko na Ukrajinu. Tohle to už je v podstatě logisticky připravený, takže na válku připravený jsme s Ruskem, samozřejmě. Takže dálnice jsou taky udělané, z Ostravy na Polsko jsou v podstatě postaveny dvě dálnice, jedna jde přímo přes Ostravu, druhá jde spodem přes Frýdek Místek, aby se to nehnalo jenom po jedné linii. Naše úloha, aspoň začátku, bude v tomhleto. Asi tak. Já bych ještě dodal jednu věc. A v tom já vidím hlavní důvod návštěvy toho tady Trlika Petříčka a Babiše u Trumpa. On tam bude totiž Trump lobovat za jednu velice špatnou a důležitou věc. Jak víme, Američani vypověděli dohodu o likvidaci raket krátkého a středního doletu. Teď ji vypověděli tedy i Rusové, nic jiného nezbývalo. A já se obávám, že právě proto jede Babiš a Petříček k Trumpovi do Bílého domu, aby dojednali, že se tady umístí tyto rakety, které tady zatím nemáme. Já si myslím, že právě tenhle ten bod nebude jako prvoplánovaj, nebude úplně to, protože po zkušenostech s tím odporem, který tady byl ne základnám, s tím pokusem o radar, že oni nebudou až tak provokovat. Spíš bych to viděl právě na využití tyhle ty infrastruktury, která je dvojího určení, to znamená může být jak civilní, tak vojenská, s tím, že bude připravená pro ty vojenské věci, to je to, co jsem říkal, ty letiště, na tyhle ty transfery. Že to u nás postaví v okamžiku, kdy bude válka na spadnutí, to už se nás ptát nebudou. Jo? Ale myslím si, že nebudou úplně provokovat s tím, aby stavili tu jako v takzvaně mírových dobách jako oficiální základnu. Oni těch základen tady mají 11, ale všechno jsou to napůl utajený, nechodějí v uniformách. Ano. Jo, takže je to
pod pokličkou a myslím si, že nebudou provokovat s tím, že by dělali jednu velkou viditelnou. To, zvlášť když Poláci řvou, že chtějí Trump Ford, teda Ford Trump. Post, jo, ano, ano, ano. Do čehož se Trumpovi moc nechce, takže až takhle bych to neviděl. Nicméně samozřejmě, že jim polezou do zadku jednoznačný a že Babiš si prolez sídlo CIA, no tak to už je, co si budeme povídat. Ano. Je... Jinak k tomu, co jsi říkal, tak to mám, na to mám důkazy. Ještě když jsem publikoval, ano. Tak ve Staré Boleslavi byla raketová základna za sovětských dob tedy, byli tam Rusové. A naši. A na naši. Teď je tam, kromě tedy ty družicové sležovací jednotky, spadající přímo pod Rammstein, tak ty sila, a to je udržovaný v perfektním stavu, a oni ti Američani tam jsou. Jsou tam už dlouho. A oni udělali jednou čtyři američtí vojáci ohromnou chybu, že šli v těch maskáčích a že to byli Američani, to poznáte jasně, protože z těch čtyřek byli tři černý. Nepovídej. Tak šli na pivo. No a lidi je vyfotili. Pak jsem se dověděl voklikama různě, že tyhle čtyři byly odtransformovaný do Německa a přišli jiní, kteří mají absolutní zákaz chození v uniformě. To je přesně, jak jsi říkal. Takže ty vojáky my tady máme také různě postrkaný a nevíme o nich. Tady ty se prozradili sami. Ta fotka je u mě v archivu ještě. To je dobře. No. Tak to je ta odpověď na to. Na tuto další otázka. Pánové, ty kontroly potravin měly být hned po vstupu do EU. Závadné maso, a nejen maso, tu jíme určitě už 30 let, proto jsme tak nemocní. Ivana, co ty na to? Já si nemyslím, že by to bylo tak strašný hned od začátku, protože normy ČSN dojížděly, jak ve všech oblastech i v potravinářství. Do 92. roku. Byly platný. Ano, po 93. Ano. Už zaniklo Československo, 92. A už to oficiálně neplatilo, nicméně jo, ta tradice výkonu ty služby dozorčí, když to řeknu takhle, ta veterinární služba prostě jela se trvačností dál, ty lidi věděli, že jejich práce je důležitá, vážili si ji a věděli, na co si mají dávat pozor. V podstatě posledních 10-15 let už hovoříme otevřeně o tom, že i české potravinářské výrobky, které jdou do Německa, přestože se balejí naprosto stejně s těma, co jdou na naš vnitřní trh, že jsou z jiných linek, z jiných materiálů a jinak dělaný. Protože... Dokonce i z jiných chovů. A z jiných, no, to jsem se dozvěděl, jenom včera jsem se dozvěděl od našeho hosta Petra Bureše, no. To je ten, který dělá ty skvělý semináře v Šeštětí, taky si tam byl. Já byl, no. Tak on ví, že tam někde je někde chovají kuřata, nějaká stanice, tam ale nesmějí, v podstatě tam jsou vybraní pracovníci a dokonce jsou ochutnávači směsí pro ty kuřata a ty kuřata se tam pěstují nebo chovají úplně jinak než pro náš trh, protože jdou jenom do Německa. No. Takže my jsme tady popravdu odpadový. No, my jsme prasata, prostě my musíme sníst všechno a oni si vybírají co a jak. Takže bohužel je to tak, ale to vyvrcholilo až teď. No. A navíc ještě, Ivane, co říkáš tomu, že americké potravinářské normy jsou ještě mnohem benevolentnější než ty pitomé evropské. Ještě je mají slabší, to znamená, že i to, co se v Evropě už nesmí dávat, tak v Americe může, Monsanto. No, bohužel, jak je vidět, tak jsou lidi a lidi. Tak. Ta Amerika prostě takhle jede. Tak já tady, dobrý večer, slyšíme se? Jo, momentíček. A... Tak, povídej. Já vás... Tak nám to nějak blbne, vydržte chvilku. Ano. Povídejte. Tak.
Tak já vás zdravím a zdravím i pana Kratochvíla. A já jsem jenom chtěla konstatovat, že na středních školách a učilištích nám přituhuje. A je nám doporučováno... Aha. Dobrý den. Práci. Pardon? Dobrý den, já jsem vás nepozdravil. Dobrý den, pane Kapole. Tak já ještě jednou, Ivana Cunninghamová, zdravím pana Kratochvíla a zdravím i vás. A chtěla jsem se jenom zeptat, na středních školách přituhuje, je nám doporučeno brát si neziskovky k nějakým, znáte to, ve škole prostě pohovorům a tak dále. A já jsem se chtěla zeptat pana plukovníka Kratochvíla, protože vím, že byla možnost nějak si vlastně sjednat jejich účast na škole a přednášku o nějaké sebeobraně a tak dále. A já mám takový pocit, že je potřeba trošku kontrolovat proti těmhle těm snahám. Tak jsem se chtěla zeptat na tuhle tu možnost. Můžu vám dát pusinku na čelíčko? Jste zlatá holka, děkuji, jako to opravdu... Já vám budu poslouchat, děkuji moc. Je to možný, samozřejmě, ano. Mějte se hezky, naschranou. Takže to byla paní učitelka. Já počkám, až paní učitelka to zavěsí, protože teď mi nahrála nádherně na smeč. Tak povídej. Udělám strašně rád přednášku, co se týká vojenství, bezpečnosti, branosti, sebeobrany. Můžu vám tam poslat člověka, který je instruktorem evropsky uznávaným v Krav Maze. Můžu vám tam poslat člověka, který sloužil v UOZ, pokud se jedná zase o tu bezpečnost. Můžu přijít udělat přednášku já. Můžeme se domluvit, uděláme vám braný den, jako jsme dělali na Moravě, brané dny. Není problém. Mám dokonce papír od POKOSu, že jsem prověřen a oprávněn dělat tu branou výchovu na středních školách. Konec konců jsem učil rok. Nicméně připravte se na to, že můžete dopadnout jako jistý pan ředitel jisté nejmenované moravské školy, který když zjistili nejmenovaní pánové, že jsme tam udělali braný den na přednášku, tak najednou tam měl jednu inspekci za druhou. Takže takhle. Ano, je třeba tohleto dělat, je třeba pěstovat vlastenectví, je třeba s tím dělat, rádi s tím pomůžem, můžete se na nás nakontaktovat, rádi přijdeme pomoct. Já ti dám na paní učitelku Cunninghamovou telefon. Udělej to obráceně, dej jí můj telefon. Dobře, já udělám to obráceně, dám vám tvůj telefon paní učitelce. A děkuji ještě jednou paní učitelko. Že jestli nás posloucháte, paní učitelko, tak já mám v plánu zase udělat z vás oslovit a uděláme spolu pořad právě o tomhletom. Já jsem na to už taky myslel. Tady další otázka na tebe, Ivane. Pane Kratochvíle, jsou na Donbase také sirotci? Jsou. A proč se o ně dodá? To se ptá paní Ivana, ale já dodávám, a proč paní Šojdrová se nestará, že bychom si sem vzali nějaké donbaské sirotky? Protože to jsou sirotci, kteří mají tety, jsou to sirotci, kteří patří k národu, který se dokáže postarat o své sirotky a prostě oni se o ně starají. Já nevím, rozdíl mezi migrantem a uprchlíkem je v tom, že uprchlík opravdu nemá kam hlavu složit a je rád za každou housku a chleba, který dostane, za každé přístřeší a rád se ovděčí tím, že svému hostiteli pomůže prací, radou, čeho je schopen. A o sirotky, kteří přišli o své rodiče, je na Donbasu, i když tam, jak se říká, na jednu stranu dřou bídu z nouzí, tak je postaráno, oni se o své děti starají. No a paní Šojdrová ta tam já vím, že to no proto, tam nepojede, tam protože tam by dostala... No zaprvé, a nejsou to muslimové. Takže by šla proti evropskému trendu a to ona nechce, že? Tak. Já se omlouvám, já mám s tím citový problém, proto jsem možná zareagoval trošku
trošku jinak. No. Ne, je to v pořádku. Oni se tam o ně starají. Já o to víš, já jsem viděl videa s těma sirotkama, jak se o ně starají. Dokonce jsem tam viděl, že si je rozebírají ty do rodin. Známí si ano. Je rozebírají do rodin. Nejenom příbuzní. No. Mám tady další dotaz. Vážený pane Vladimíre a pane Kratochvíle, je dobré, že se náš pan ministr zdravotnictví ohradil proti zkaženému polskému masu. Víte, je takové přísloví. Každý si k tobě dovolí tolik, kolik ty mu sám dovolíš, píše Marie. Co? V podstatě má pravdu, platí to tam, pokud jsme rovnocenní, rovnoprávní lidé. Pokud jste v postavení otroka, tak si toho moc nedovolíte, protože jinak dostanete karabáčem. Jenom malý připomínku. On to nebyl ministr zdravotnictví, ale byl to ministr zemědělství Toman, jo. Který podpořil šéfa veterinární správy. Zaplať pánbu za to. A zaplať pánbu za to. Evropská komise, ten komisař ksounul, co nám vyrožoval. Zdravím a přeji dobrý večer. Jak myslíte, že dopadnou prezidentské volby na Slovensku? A co říkáte na pana Harabína? Není to slovenský Orbán? Děkuji, Milan Morava. Pan Harabín se snaží do této role nějakým způsobem dostat. Z toho portfolia těch kandidátů, který tam jsou, opravdu on se mi jeví jako nejvlastenečtější, ale nejsem politolog, ne, zas to až tak do hloubky neznám. Každopádně ta Sorosova, jak to říct, Čapujová. No, prostě ta svazačka Sorosova, to je prostě to... Má ale mediální masáž. No samozřejmě, že má mediální, protože jsou za ní peníze. Přesně tak. Jinak já osobně pro pana Milana z Jižní Moravy, to musím říkat teď, Milan z Jižní Moravy, tak já bych si taky přál pro našim slovenským bratrům, aby tam byli... Čapujová, ano. Aby tam byl prezidentem slušný člověk, doktor Harabín. Tak, tady už mi to bliká, tak vemu další dotaz. Dobrý večer do studia, zdravím hosta i vás, Vladimíre. V úterý mě chtěl můj nadřízený suspendovat, to znamená na pár dní, které by vyplatili, ale nebyl by v práci za to, že jsem si otevřel zobák, jak mi narostl. Já díky Svobodnému rádiu si ten zobák budu otvírat pořád víc a víc a mohu potvrdit, nejenom já, ale i přítelkyně, dcera ve škole, že Angličani jsou hodně dementní, jedou podle pravidel, ale vůbec si neuvědomují, že dle mého názoru jsou velice hloupá ta pravidla. Třeba pravidla jako desatoro samozřejmě dodržují. Myslím si, že oni ani nepoznají, že jejich muslimové jim již z jejich zemi vzali, že jim ji vzali. A my bychom se měli poučit z jejich chyb. Zdravý kamionák Václav. Tak co k tomu řekneš, Ivane? No, že má v podstatě pravdu. Má v podstatě pravdu, no. Ano. A na té Anglii to je opravdu zářný příklad, protože tam už je několik řada velkých měst, kde jsou starostové, muslimové a dokonce džihadisti. Vis starosta nebo primátor Londýna. Londýna, ano. Další otázka. Dobrý večer, zdravím oba. Ona by se pro národní opozice uměla sjednotit. Ale k tomu chybí dvě věci. Za prvé ještě nepřišel zásadní impuls ohrožení a za druhé chybí pluralita, vzájemné respektování, umět si podat ruce, odhodit osobní averze a bolístky z minulosti pro společné cíle, alespoň dočasně. Nové příchozí jsou zmatení i na několik měsíců a spousta jich znechuceně odchází. To se týká každého z nás. Sáhněme si všichni do svědomí, zejména ti nejviditelnější. Vše se ale v dobré obrátí, pokud si každý uvědomíme, že nemusíme mít monopol na pravdu, píše Petr Dětkař. No, taky. Jo. V podstatě je to tak. Ano, je to tak. Ale jinak, pane Petře Dětkaři, když si šáhnete do historie, tak už od prehistorie se lidi, od té doby, co vznikly státy, monarchie, království, tak se ti lidé, kteří byli dole, i když jich byla většina, mnohem, mnohem víc než teď, tak se nikdy nedou. Protože ti, co vládnou, je velice šikovně od nepaměti umějí rozeštvat. Přesně ano. Tak. Další.
Dobrý večer, pánové. Co si myslíte oba o myšlence Slovanské unie nezávislých států, včetně Ruska, jako protiklad Evropské unie? Zdraví Daniel Capek z Ostravy. V podstatě je to projekt, který by mohl být životaschopný. Je to projekt, který i podle teorie je možný, protože globalizace je proces, který je objektivní, z toho prostě neutečem. Nicméně, jakým způsobem ta globalizace bude se provádět, záleží na nás. A pokud se budeme schopni dohodnout, a tohle to je jedna z variant, která je možná, si myslím, tak by to bylo dobře. Pro nás jako pro Slovany určitě. Protože už mentalitou, způsobem uvažování, způsobem jednání, kulturně máme k sobě blízko, máme na čem stavět a jsme schopni vytvořit, řekněme, soustátí, které díky těmto vlastnostem bude, teď použiju to slovo, které je strašně omílané, demokratický, ale ono v podstatě je o tom, že budeme rovnoprávní, že budeme schopni jeden druhému naslouchat a respektovat se a řešit na nejnižší úrovni to, co je třeba řešit na nejnižší úrovni a na vyšších úrovni řešit to, co je výhodné řešit na vyšších úrovni, jestli nikdo tam nebude hrát na nějakého velkého pána a bude se snažit ovládat, což si myslím, že jako slovanským národům není dáno, my jsme opravdu demokratičtí, my jsme schopni se jako respektovat navzájem, takže bychom ukázali celosvětově, že to jde i jinak, ne tím, že je jeden monarcha, který může všechno a všichni ostatní prostě budou zlomený do půl pasu a budou mu líbat nohy, ty který budou na tom líp, tak i trošku vejš než nohy a že to půjde i lidským způsobem. Jinak pokud by to byla Slovanská unie nezávislých a suverénních států, ano, tak je to dobrá myšlenka. Ale Ivane, ono už tady je Panslovanská unie. To se združování slovanských států. Bohužel šéf toho panslovanismu je tvrdý odpůrce Putina. Ale to je jeden člověk, jako nemůžeme stavět na jenom člověku. Já jenom říkám, že stavme na myšlence. Já vím, existuje Slovanský výbor, existuje Slovanská unie, existuje Českomoravský slovanský svaz, existuje spousta slovanských těch uskupení i s kontakty, řekněme, mezinárodními. To není jenom jedna, protože ta myšlenka je správná. Ano. Jde o to, že samozřejmě všude se najde někdo, kdo si chce přihřát svoji polívčičku a všude se najde, že Pepa nemluví s Tondou a Přesně Tonda nemluví tak, s Vencou. Takže ano, myšlenka je správná. Je správná, je třeba jít touto cestou. Hmm. Samozřejmě bude to drhnout. Jako všechno bude to drhne. Trvat, jo. Ale je to jediná šance na záchranu Evropy. Určitě. Z toho, co nás čeká. Tady píše paní Irena, píše to hrozně dlouho, tak já to zkrátím. Mm-hmm. Co říkáme na to, že už v Praze se chtějí ucházet muslimové, jak tady ten z Ukrajiny, ten muslimský imám, o založení nějaké muslimské strany a už říkal, že se budou muset nosit burky ve školkách a ve školách a že tady budou v podstatě si prosazovat to své právo muslimské šaria. Tak co říkáš na toho, to je Ukrajinec původem, ten imám. No je to Ukrajinec původem, protože má modrý oči a bílej ksicht. Jo, proto je tam strčenej, protože jinak, kdyby to nebylo v našem prostředí, tak nikdy imám by z něho nebyl. To je uměle vytvořený imám, aby zapadl do tohoto prostředí. To je normální prostá infiltrace, ano. Tak jak islám infiltraci dělá. Ale dneska jsem čet krásný takový na internetu, že kudy prošel islám, tak skončily národy a vznikla jenom beztvará hmota, která neznala nic jiného než islám. Prostě. Ano, ano, to je v podstatě cíl. To je v podstatě ten cíl, ano. Který tady je, a protože ten cíl je ze zhora protlačovaný,
tak samozřejmě takovému člověku bude dávána maximální mediální podpora, bude podporovaný všema možnýma těma takzvanýma špičkama. Záleží jenom na nás, jestli to dovolíme. To, že oni vzniknou můžou, no ale tak může se jim stát, že občas upadnou, zakopnou tak, nebo tak. Ne, ale o tom mluvil Radim Valenčík, který říká, že nemůžeme odsuzovat islám jako takový, protože třeba v postsovětských islámských republikách oni si je sem nepustějí takovýhle tam, tyhle ty blbce, co sem chodějí. Na druhé straně je to vina těch Evropanů, všech Evropanů, od Anglie po nás, že nedokážou vyžadovat dodržování stanovených zákonů v Evropě i na tyhle ty muslimy, že se jim dělají pardony. Jo? Se na to podívejme. Žluté vesti v Paříži, ve Francii a brutální štětě střílení do obličeje gumovýma projektilama. Ale když tam dělají brajgl muslimové, tak před nima titíž policajti, kteří masakrují své vlastní lidi, tak před nima utíkají. A to je právě to, že jsme v Evropě ty naši představitelé sparchantělí a dovolíme těm muslimům to, co chtějí. Tak. Jinak paní Kanigmová píše, děkuji, pane kapele, budu organizovat, jakmile dostanu kontakt. Dostanete ho ještě dneska, paní učitelko. A ve postavení na škole už nic nemůže uškodit. Takže děkujeme za statečnost. Tak já se podívám na další SMS-ku. Dobrý večer, můžete prosím říct si něco o harvardském projektu? Díky, zdraví Martin. Nevím, co je harvardský projekt. Říká ti to něco? Teď momentálně je taky ne, já možná, že nevím, jestli to není o tom, nevím, teď si nemůžu ji uvědomit, nevím přesně, co má na mysli. Taky nevím. Dobrý večer, myslíte, že by český odpor proti masu byl stejný, kdyby nebyly za 2 měsíce eurovolby? Ptá se Miloš. Toť otázka. Co mám na to říct, nevím. Nemám věštecké schopnosti, nemám křišťálovou kouli. Je to dost pravděpodobný, že se snaží nějakým způsobem se zvinitelnit, nicméně hele, těch útoků na naši svébytnost a na naši existenci jako takovou je tolik, protože ten systém už se, on praská, jo? On se rozpadá, takže tyhle ty excesy prostě tam, já už ani nevěřím, že tohle to bylo nějak řízený, to prostě vyběhlo. Ta nenažranost, jo, těch koncernů a to, že si myslejí, že jsou prostě nedotknutelný a nemůže se jim nic stát, což je přesně to, o čem se tady bavíme, že daný zákon nebo nařízení, ale platí jenom pro někoho. Platí prostě jenom pro otroky, pro ostatní neplatí. Jo, což je v podstatě zánik společnosti, to vede k rozpadu. Takže to je jeden z možných důsledků. Může to být osobní statečnost, že došla trpělivost panu Tomanovi, protože spíš tomu šéfovi. Tomu šéfovi. Já si myslím, že jsem je veselý, ale nejsem si tím jistý. Té veterinární zprávy České republiky, který byl nekompromisní. Jo, takže jo, protože myslím, je vidět, že je to člověk, který je odborník na svém místě, ano. A už je ve věku, kdy si prostě nenechá zlikvidovat svědomí, nenechá se zlomit, protože už ví, co to je, když svědomí hryže. Faktem je, že aspoň jestli se k tomu můžu vyjádřit, takže ty eurovolby za 2 měsíce tomu napomohly. Určitě napomohly. Protože uvědomme si, za koho tam je ministr zemědělství. Za sociální demokracii. Aha. A sociální demokracie to je odepsaná končící strana. Tak. Takže uvidíme, jestli nevím. Tak tady další otázka. Dobrý večer, pane Kapal a pane Kratochvíl. Dostala jsem info, že zkažené maso z Polska je od firmy Conspol Holding, dceřiné společnosti Cargrill PLC, americké společnosti z Minnesoty. Moc zdraví, Iva z Moravy. My jsme tady o tom už hovořili včera s minulým hostem, včerejším, že ty informace, že to je z té Ameriky. No. A já musím jenom, Ivane, říct, že já jsem měl tady
hosta, který se tím zabýval, a on říkal, a já z toho zase asi vemu znova, že americké normy jsou tak měkké, co se týče potravin, že umožňují, že když zvíře je nemocné a chcípe a oni ho rychle zabijou, tedy, jak se tomu říká, popravěj, ne, porazej, takže podle amerických norem to maso je zdravý. Druhá věc, tam se nedělají zkoušky na salmonelózu, na ten bacilový salmonely, protože tvrdí, že veškeré maso musí být natolik tepelně upravené, že to jedno, že to zničí tu salmonelu, jo? Takže... Je vidět, že oni nevědí, co to je tatarák. Ne, nevědí, co to je tatarák. No. No. Tak protože máme ještě čas a ne, než jsou tady další SMSky, tak se zeptám sám, teda, Ivane, nebude to o eurovolbách, protože to jsme probrali, bude to o tvém odbornosti. Jestli pak se máš informace o tom, jak se vyvíjí snaha některých stran, teď mám na mysli třeba, a teď to je mu ten telefon tedy. Zase se mi to tady přeplo. Dobrý večer. Dobrý večer, Martin. Já jsem teď teda v Německu, posílal jsem vám SMSku o tom, o těch harvardských projektech a nevím, mě to zrovna vypadlo a pak jsem akorát slyšel o tom, že nevíte ani nevím, jeden, nevím, co se čem, jedná, nevím. Tak jestli to byla moje SMSka, jo, proto volám. Jo, já jsem takhle včera jsem vlastně od jedné slovenské nějaký nezávislý televize viděl nějaký 16-minutový dokument, kde vlastně tam jde o odtajnění západních dokumentů, čehož se vlastně týkají tyhle ty harvardský projekty a tam se přímo zmiňují o tom vlastně západ, jak chce vlastně zničit vlastně Slovany, hlavně teda Rusko a Ukrajinu, že je chce vlastně rozvrátit, roztříštit na malinký země a prostě ty Slovany prostě jako zničit, protože to je špína odpad, jo. Tak jsem myslel, jestli třeba k tomu nemáte nějaký informace, protože ten dokument, to je vlastně, to je síla, no, teda jako opravdu mazec. Nevím o tom, neviděl jsem ten dokument, nevím já o tom. Já taky ne, ale jsem rád, teda, pokud něco takového vyšlo, že to vyšlo. Ano. Protože, řekněme, celá gorbačovská éra a jelcinovská nebyla o ničem jiným. A je to systematické, řízené, je to likvidace slovanského obyvatelstva z jednoho jednoduchého důvodu, protože koukněte se na naše IQ a koukněte se i na to, jak jsem tady mluvil o té paritě, o té vzájemné úctě, těle těch věcech, to jsou věci, které tam, kde ten režim, který prostě jeden vládne a ostatní musí poslouchat, tak to prostě nejde dohromady a to je svět, který my umíme, který je pro nás přirozený, to je to, že se chováme k sobě jako lidé na základě principu chovám se k tobě tak, jak chci, aby se ty choval ke mně. Já to vysvětlím ještě lapidárněji, posluchači. No. Už za první světové války přestali posílat rakousko-uherské vojáky českého původu na východní frontu, protože přebíhali a nechtěli střílet proti bratrům s Rusům. Za druhé světové války, když byl slovenský štát a na východní frontě byly nasazeny slovenské oddíly, tak je nedávali na první linii, ale dávali je jako strážní oddíly do týlu právě z tohoto prostého důvodu, že se obávali, že by přebíhali a že by proti Slovanům nestříleli. No oni přicházeli zase k partizánským odrážům. Já vím, ne, ale kapitán, je ten důvod. To je ono, přesně tak. Tak tady vidíme... No tady ještě já jsem chtěl říct, vlastně tady v tom dokumentu se mluví o tom, že vlastně to je v nějakých 3-5 letech dekáda, kdy vlastně jim se už podařilo teda rozvrátit vlastně jakoby Sovětský svaz, jo. Ano. A teďkom vlastně mají za úkol prostě rozvrátit to Rusko. Jo, prostě ho zničit, jo. Ano, taky se jim to malem povedlo. Ono to vlastně koresponduje s tím, že teďkom co se děje, jak ty vlaky jezdí po tom Slovensku, samozřejmě to znamená, jo, americkou vojenskou techniku a jezdí do Víkam. Na Ukrajinu. Na Ukrajinu, prostě do Polska. No.
Dobře, tak jo, já nebudu díky zdržovat, budu se těšit na další nějaké věci a hlavně hodně stěl. No, jako. Děkujeme. Naschledanou. Hezký večer, naschledanou. Tak já se podívám, tady nám něco pípalo. Takže to, tady máme ještě SMS-ku, já si nejdřív musím vytáhnout tady. Už to otevírám. Ještě jednou zdravím. Jak je to s dostavbou Temelína? Nejel Babiš také kvůli tomu? No, když jsem to říkal, že ano. Říkali jsme to, ale jinak zatím Česká atomová společnost dělá tomu šéfovou ta paní Drábová. Podle jednoho energetického odborníka je velice skvělá odbornice, je. I když její politické názory jsou poněkud ujeté. Tak pokud já mám informace, tak nebyl, Ivane, vypsán tender. Zatím ne, ale je tady obrovská snaha, aby se to stihlo dřív, než se ta situace v Evropě rozbalí tak, že, protože Američané jsou pomalu odcházejí odsaď, že, z ano, Evropy. Takže ztrácejí tady pozice, ano. Takže se snaží tady se zaháčkovat dřív, než odejdou. Nicméně nejbezpečnější jaderné elektrárny jsou VVR, VVR 400, VVR 1000. Paní Drábová říkala, že Temelín je nejbezpečnější jaderná elektrárna na celém světě. Ano, to je poslední tak, model ty VVRky. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Zdenka, Pardubický kraj. Dobrý prosím večer. Vás, já bych jenom měla takovou připomínku možná k tomu polskému masu. Já bych chtěla vědět, jestli byste, pane Kapal, nemohl někoho pozvat do rádia, proč se kontroluje jenom polský maso? Protože neslyšela jsem, že by se kontroloval nějaký jiný dovezený než z Polska. Já vám můžu říct akorát moji zkušenost, ano. Že jezdíme do Polska nakupovat. Není to ani o ceně, ani o ničem jiným. Je to prostě o kvalitě. Poláci si nechali, dojednali, vstupovali do Unie, nechali svoje normy. Nevím, jak, v jakým rozsahu. Ale oni opravdu mají na každém výrobku popsaný, z čeho to je. To znamená, že je můžou kontrolovat, jestli ten výrobek to obsahuje, protože ty normy mají. A můžu vám říct, že takové jídlo tady nemáme. Já vím, že mě to spousta lidí nebude věřit, ale ten, kdo do toho Polska jezdí, tak opravdu ty potraviny se s našima nedají absolutně srovnat. Především uzeniny. Tady... Nemyslím ani uzeniny, hlavně maso. Ale, neteče z toho žádná voda, prostě nic. To maso je čerstvý, krásný. To už poznáte jenom pohledově, vůně a tady to... Záleží, kde to nakupujete. Takže pokud to nakupujete na tržnicích, jako třeba... Na tržnici se snad... Ne, tam se prodávají tam se možná nějaký uzeniny. Jezdíme normálně do obchodu. Je to něco jak náš Lidl. A je to opravdu smetaný mlíka, to se opravdu s naším už nedá srovnat. Máte pravdu, já si už myslím, tady volali... že za tohle všechno můžou vlastně naši dovozci a ti, co si to tam objednávají. Ano. A proč se teda nejde po nich, proč se pořád nadává na Poláky, to teda fakt nechápu. Já si myslím, že je to účelový tady toto, ale opravdu Poláci by to nejedli tady toto, co se sem vozí. Byl tady posluchač, volal nám už před časem, když byla ta aféra s tou solí v těch uzeninách posypovou. A ten říkal, že se bavil, že tam jezdí furt jedna pomezí s Polskem a že Poláci říkají, ty výrobci, my bychom to nejedli, ale vaši objednavatelé to chtějí co nejlacinější a souhlasí s tím, že tam dáváme tyhle šmejdy. Tak to prodáváme. Já si myslím, že by se mělo jít po našich dovozcích, protože jak jsem mluvila s jednou paní, ta v tom pracuje a říkala, bez našich dovozců by Poláci sem nic nepřivezli, nic. Musí být objednavatel. Ano. Takže si myslím, že pláčeme na špatným hrobě a že hlavně by se mělo se jít na naše politiky, aby oni to tady zařídili, protože oni teď hrají takovou hezkou, jakože veterina něco kontroluje, řekněte, něco našli. Našli salmonelu. Ano. A co ještě můžou kontrolovat? To by mě totiž zajímalo, protože neříkejte mě, že špatný maso je jenom salmonela. To je ne, hlubo. Ne, oni tam našli... Ale oni asi nemůžou nic jiného kontrolovat, jo? Protože nemají ty normy. Oni kontrolovali podle českých norem, aspoň to je bylo v tisku, co jsem četl, hovězí maso, tím to začalo. A to hovězí maso bylo, jak bych to tak řekl,
cítit začínajícím rozkladem. No, já vám teda řeknu, že jsem mluvila s celníkama, kteří kontrolují nákladňáky na hranicích, a pokud ten nákladňák má dobře papíry, tak už ho pouštějí. Nic jiného. Takže když on má dobře vystavený papíry, tak oni nemají co kontrolovat. A říkají, když to auto otevřou, tak se nedá tam dýchat to, co vezou. No právě. A to spolu to jede přes Polsko, že jo? Ano. Ale to je přesně, říká, máte pravdu. To je tak, jak si naši politici nastavili, bez nás nastavili normy. My jsme si sem natáhli zahraniční řetězce. My právě ale my vůbec žádný nemáme. Takže oni, jestliže vás tady přesvědčují, že něco kontrolují, oni nemají podle čeho. Existují české normy. Takže se žádná kontrola může dělat, proto tady furt slyšíme salmonela, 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 ale jinak nic jiného. Existují české normy, které musí být v souhlasu nebo souhlasné s normami zdravotními a veterinárními a potravinovými normami z Evropské unie. Uh-huh. Jsou to normy... Ale ty se neuskutečnili. Ono se to nějak jinak nazývá, ty si nemůžu vzpomenout. Ale ty se vůbec neuskutečnili, takže my nemáme žádný. To si vás máme to normy. Někde jsem četla ten článek, prostě žádný nemáme. Ani podle Evropské unie. Proto se sem může takový zmetky přivést. Já se s váma, paní posluchačko, nechci hádat, ale myslíte si... Ne, já s váma taky ne, já jenom, že jsem to četla. Kdybych si mohla vzpomenout, jak se to jmenuje, ale... Poslouchejte chvilku mě. Myslíte si, že šéf středočeské potravinové veterinární inspekce nezná české normy? Ale my žádný nemáme. Ale máme. Kdo vám to řekl, že nemáme? Máme normy. A máme jich hodně. A máme jich hodně. Já vám je budu vyjmenovávat. Protože ten šéf toho veterinárního střediska je můj spolužák. A ten mi o tom vyprávěl. Máme norem spoustu. Ale jsou to normy, které jsou strašlivě slabé proti normám, které jsme tady měli do toho 90. roku. Ale máme normy. A to jen, jestli vám někdo říká, že nemáme normy, tak lže, máme normy. Ne, když jsem četla článek, našla jsem si ho na internetu, jak vlastně ty normy byly zrušeny a mělo se zavést něco jiného a k tomu už nedošlo. Takže nevím, bylo by dobrý, kdybyste pozval třeba do nějakého odborníka, aby nám to vysvětlil v rádiu, co by mě to zajímalo. Pokud bych já nějakého odborníka... Můžu do toho vstoupit, máte nějakou otázku na mě? Ne, už ne. Už se tady pět minut mluvíte o mase, já teda masu moc nerozumím. Mě právě dopaluje v každém pořadu, že se teda jede proti Polsku a vlastně jsme měli být dopaleni úplně na nikoho jiného. Protože se objevilo závadné maso z Polska. Ona taky se tvrdí jedna věc, že to taky je tím, aby se rozbila V4. Takže uvidíme, jak to bude. Já vám moc krát děkuju a protože už jsme to... Dobrou noc. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou. Tak já se podívám, snad tady bude dotaz na tebe. Dobrý večer, pane Kapale. Jediný český řetězec je Coop, tedy jednota s nejvyšším podílem českých výrobků a masa. Zajete do jednoty Unhošť a spadne vám brada, píše Monika. Jako do Coopu v Unhošti, paní Moniko, jestli máte něco, tak mi to napište soukromně na ten tým. Já tam pojedu zítra, takže bych se tam s vámi na to podíval. Ale tady na Velké Dobré ten Coop má některé skvělé výrobky a například zeleninu tam nekupujeme, protože je utahaná, ale to už je zase, to není otázka na Ivana. Takže Ivane, já si myslím, že jsme vyčerpali všechny věci, ty se tady nudíš, protože se bavíme o mase nebo o tom, ale fakt je, zeptám se tě na poslední. Paní možná měla pravdu, protože já vím, když už jsme u toho masa, do Evropské unie přišly stovky, možná tisíce tun argentinského hluboce zmrazeného minimálně 10-20 let starého hovězího, které se přivezlo bez těch certifikátů původu a to se distribuovalo potom. Nikdo neví, kam se toto
toto maso podělo. Takže jestli pak někdo kontroluje taky maso, který chodí z Evropské unie, že jo? A to... proč to říkám? Já mám kamaráda, který má velkochov prasat. 100% má kontrakt s Německem. On tam vozí prasata. A oni potom k nám dodávají vepřové. Ale jaké? To české to není. Já mám známý, který jsou ve svazu těch drobných pěstitelů a chovatelů a ty chudáci se chytají za hlavu, protože mají problémy umístit tady chované maso na tady na našem trhu. Pořád jim někdo chodí a kontroluje a hází jim klacky pod nohy a přitom oni jsou základem naší soběstačnosti. Přesně jo. Tak, to je dělané záměrně, ano. Je to všechno v rámci té politiky, prostě, jak jsme se bavili, rozeštvat nás mezi sebou, udělat nás závislí, ano. Aby jsme prostě nebyli schopni se ozvat a prosadit si svůj názor. Ale ještě úplně, já vím, že přetahujeme, ale ještě poslední věc. Podívej se, já mám taky takový dojem, že je tady snaha. Evropské unii, Evropské komisi strašně vadí v celku jednotnost V4. Byl tam v Polsku Netanyahu, a tak napadly Poláky, že když se měla pro mě z nepochopitelných důvodů konat schůzka V4 v Tel Avivu, v Izraeli, nevím, proč zrovna tam, tak Polsko tam nejelo, protože Netanyahu řekl, že Poláci kolaborovali s Němci a je to urazilo. Není to teda ani z téhle strany maso, druhá věc, není to snaha rozbít jednotu V4? Možná, že na tom něco bude. Může na tom něco být, co se týká Izraele. Izrael má obavy, že prostě ty Arabové je opravdu naženou do Středozemního moře a kam oni můžou tam odsaď utíct. Když se na to podíváš, tak jsou to zase jenom my, Maďarsko. No, oni upočítají do Ukrajinu, tam do nějaké oblasti ukrajinské. Tam sice je silná diaspora, tam odsaď je kolomojský. Ano. Jo, to je u Dněpropetrovska, ano, a tam. Ano, tam někde na Ukrajině. Ale to je sice hezký, ale tam vládne momentálně Porošenko, fašistický pod americkou nadvládou, a tam oni, jako tam se jim moc nechce, oni spíš by šli semhle do té střední Evropy. Nevím, já jsem četl někde o tom, nehledě na to, že Mossad je podle odborníků nejlepší tajná služba na světě, ano. A vždycky byla. A nikomu se to nepodařilo, oni klidně vypátali a unesli Eichmana, takže pro ně by asi vůbec nebyl žádný problém takového Porošenka nějakým způsobem odstranit a dosadit si tam. No to tam jsou tlaky jiného. Toho, bavíme se, Clintonovská klika a to, která je tam silná zatím, takže oni, a pro ně Praha je hrozně důležitá. Ano. Takže můžeme očekávat velkou spolupráci. V podstatě v tomhle tom můžeme těm Židům věřit, co se týká této spolupráce. Dobře. Takže to by bylo asi... Ale tu jsme daleko a už mám přitahujem. Už to by bylo asi všechno. Já se omlouvám následujícímu studiu Svobodného rádia, že jsme přitáhli, a děkuji Ivanovi, že si na nás udělal čas, že jsme si tady povídali. A my si pustíme písničku, já předám vysílání na to. Ivane, díky a já děkuji taky a dobrou noc všem. Vážení přátelé, a my se tady s váma ze studia loučíme. Dobrou noc.